Dnes jsme se s kamerou RTVJ vydali do Hlohovce, kde se konal hlohovecký karneval. Uvítal nás sál plný skotačících dětí a masek, veselá kapela a také paní učitelky ze základní a mateřské školy v Hlohovci, které se ujali organizace akce. Paní Sitková a Jankovičová nám na kameru poskytly bližší informace o všem, co se tu dnes koná. Základní škola pořádá dětský maškarní bál každým rokem. Je to v Hlohovci již velká tradice a ten letošní je již v pořadí 15. Tento karneval má podtitul Zvířecí bál. Je to tím, že téma činnosti základní školy v tomto školním roce je rok zvířat. Máme rádi zvířata a proto jsme i tento karneval nazvali Zvířecí bál. Já bych chtěla říct, že hlavním programem maškarního plesu je samozřejmě rejdění a tančení všech zvířátek, ale také jiných masek. Hlavně se naše masky vždy těší na velkou tombolu, která bude připravená za chvilku. Každý rok chodí učitelský sbor vždy také za masky. My už jsme byli za královskou rodinu, za indiánskou rodinu a protože je letos rok zvířat, tak jsme za 4 kočky. V průběhu celé akce děti střídavě tancovali a soutěžili o ceny. Konala se například soutěž v podtancovávání tyče, soutěž ve skákání králíčků a další rejdění pro ty nejmenší. Paní učitelky měly po celou tu dobu plné ruce práce, a tak když už jsme je měli na interview, zeptali jsme se jich ještě na jednu otázku. Dělat karneval totiž není tak úplně jednoduché. A i zde je potřeba se neustále učit a inspirovat novými věcmi. My si jenom všímáme toho, že věková hranice masek se velmi snižuje, takže nám sem chodí jako především ty menší děti a proto ten program už musíme přizpůsobit tomu věku. Takže i soutěže jsou takové jednodušší, spíše, abychom uspokojili ty mladší děti. Karneval ale nebyl jen tančení masek a soutěže. Jako třešnička na dortu posloužilo vystoupení hlohoveckých dětí z taneční skupiny NCOD. Zeptali jsme se tedy ještě malé tanečnice Vanesy Sikitové, co jí na tanci baví. Jak se tam tancuje a jak se tam prostě hýbe, tak ty taneční pohyby. A jak se ti líbilo dnešní vystoupení? Dobře, ale jsem nevěděla, kam mám jít, takže jsem byla trošku zmatená, ale bylo to dobré. A aby jsme si byli jisti, že karneval děti baví, zeptali jsme se i malého účastníka akce Radima Grbavčice. Jak se ti tady líbí? Hezky. Jo, a po koliká ty už jsi na karnevalu? Nevím. Nevíš? Je to poprvý? Ne. Byl jsi víckrát, jo? Kolik tady máme? Jo. A co tě tady bavilo nejvíc? A jestli tady nějaké malé soutěže. Hlohovecký karneval je vyhlášený v celém okolí a v závěru akce nám to potvrdila i paní učitelka Jankovičová. Každoročně návštěvnost má v maškarním plese obrovská, přivítali jsme masky jak místní, také z Lednice, z Valtic, ale i z dalekého okolí.